buďte srdečně vítáni na výstavě akademického malíře Daniela Balabána, kterého si myslím, že není ani potřeba představovat, protože jsme velcí kamarádi dlouhá léta a tady v této galerii vystavuje už po čtvrté. První výstava proběhla v roce 1995, jmenovala se Noc, nebudeš se bátí. Druhá výstava, to byla taková zajímavá instalace Betlému v této místnosti a bylo velmi příhodné, že v této místnosti rodina Langů kdysi dávno každoročně v této místnosti stavěla jejich rodiny velký betlém. Obě výstavy tenkrát uvedl Danův bratr, spisovatel a překladatel Jan Balabán, který nám velmi od roku 2010 chybí. Poslední výstava, ta proběhla v roce 2005, kdy Dan vystavil obrazy pod názvem Osudová žena a výstavu tenkrát uvedl Kamil Grabina. Dan se narodil v roce 1957 v Šumperku a je teda příhodné, že letos bude mít 57 let. Vystudoval Akademii výtvarných umění v ateliéru krajinomalby profesora Františka Jiroutka, kam se dostal až na půl čtvrté. V roce 1993 začal vést ateliér malby na Fakultě umění Ostravské univerzity. V roce 2004 byl habilitován a 2014 byl jmenován profesorem. Dan je nesmírně vzdělaný a sečtělý, má úžasný dar slova, dokonce píše básně, takže jsme se dohodli, že dneska udělá takovou úvahu ke své výstavě on sám. Prosím, Dan. Děkuji za krásné antré, duši. A jsem rád, že tady mohu vystavovat. Ta galerie má jakousi velice, bych řekl, pozitivní energii, takže i ty velké obrazy se tady zvláštním způsobem spolu snáší a působí to třeba na mě lépe, než jak jsme se naposled třeba s některými setkali v galerii Sokolské 26 v Ostravě. Já nebudu mluvit konkrétně o těch obrazech. Napsal jsem si jenom pár řádků, co mě dneska napadlo v parku, protože myslel jsem si, že to napíšu ve svém kabinetu ve škole, ale jeden student tam seděl v mém kabinetu u mého počítače, jak jsem se podíval, že tam sedí, jak jsem šel radši do parku a viděl slunko, tak mě napadaly takové různé májové myšlenky a tak se snažil nějakým způsobem reflektovat svůj vztah k Benátkám a zároveň na mě šly takový ty deprese z toho krásného jara, tak vám kousek přečtu a potom bude performance, která tu výstavu otevře. Než přistanete v Benátkách, letadlo zakrouží nad pobřežím a vy uvidíte v zelenou mokřadní krajinu protknutou uzly meandrujících řek téměř neobydlenou. A pak se náhle na jednom meandru objeví neskutečně krásná struktura středověkého města. Minete Campanilu, Dložecí palác a letadlo dosedne na Marco Polo. Krása toho města je téměř neskutečná, až to vhádí slzy do očí. A nezabil jsem se ještě, tak pro tu zeleň šťavnatých jarních lístečků, říká hodnomyšlenkář Ivan Karamazov. Ano, krása až k smrti.
budící pohnutí, strach a soucit. Miluji květinu, že vabne, zvíře, že pojde, Boha, že není, říká romantik a první český existencialista Karel Hynek Mácha. Proč ale já miluji Benátky s jejich krásou a smrtí? Nevím. Krása, jako by mi byla v dětství zakázána, a smrt je mým častým hostem, stále častější. Miluji Benátky, že mizí. Pro jejich odlišnost od všech ostatních měst, pro jejich krásu, pro jejich smrt. Tak jenom několik slov a prosím Petru Sedlářovou, která předvede svoji performance. Slovo laguna se pojí s vodní hladinou, mořem, teplou vodou a odpočinkem. Přesně tak se budete cítit v jedné z van značky Laguna. Dopřejte si letní dovolenou u moře, častěji než jednou za rok. Napustte si vanu plnou příjemně teplé vody, zapněte si hydromasáž, zavřete oči a odpočívejte. Benátky se budou vznášet na plynu. Venecia, v benátském nářečí Venecia, jsou hlavné město severoitalského regionu Benátsko, ležíce v močiaristé Benátské laguně v severné části Jadranského moře. Hledat drobné fosílie na snímcích pořízených z oběžné dráhy, na první pohled absurdní myšlenka, má racionální základ. Bystré oko paleontologa v terénu sice nic nenahradí, ale výlov přinesl i řadu kreditních karet, včetně karty Tatiany Wilhelmové. Archeolog Mateo Borini vykopal v Benátkách kostru údajně prvního doloženého upíra v historii. Mrtvá žena měla v ústech malou cihlu. Sklo je homogenní, amorfní a izotropní látka, většinou průhledná. Pevná a křehká vzniká obvykle ochlazováním staveniny v metastabilním stavu. Základními surovinami běžného skla jsou křemičitý písek, soda, potaž, vápenec. V laguně R0 se nachází pouze tuhá fáze odpadů. V laguně R1 se nachází kašovitá fáze a tuhá fáze. A v lagunách R2 a R3 se nachází kapalná, kašovitá a tuhá fáze. 50letá žena dnes zahynula při hledání fosílů. Stalo se tak nedaleko Mikulova na Břeclavsku. Všichni lidé z Malaysia Airlines Flight 370 jsou už pravděpodobně mrtví. Ale zároveň také existuje nenulová, dokonce nezvykle velká naděje, že naopak všichni, nebo aspoň někteří účastníci letu 370, žijí a na neznámém místě čekají na záchranu. Černé skřínky jsou vysoce odolná zařízení, která slouží k zaznamenávání letových údajů, aby bylo možné dopátrat se například příčin pádu stroje. Navzdory svému názvu jsou křiklavě oranžové. Slovo laguna se pojí s vodní hladinou, mořem, teplou vodou a odpočinkem,
A přesně tak se budete cítit v jedné z van značky Laguna. Dopřejte si letní dovolenou u moře častěji než jednou za rok. Napustte si vanu plnou příjemně teplé vody. Zapněte si hydromasáž. Zavřete oči a odpočívejte. Thank you.